V minulém díle jsem se poprvé v životě konečně podíval do Bradavic. A je vidět, že evidentně vám se tato hra tak extrémně líbí, že jsem hrozně moc rád. Dneska se ale konečně porozhlídneme po Bradavicích a zjistíme, co všechno se tady dá dělat. Vidíte lidi v další videjka se z dalšího Hogwarts Legacy a dneska lidi tady máme další díl, kde dneska už si můžete všimnout, že se nacházíme hezky v Nebelvírský koleji a my se dneska podíváme, co všechno se dá dělat samozřejmě v Bradavicích a trošičku možná i postoupíme v příběhu. Hele, na začátku. Tak vám ale musím říct, že tato hra se mi tak extrémně líbí, že dokonce včera s Maky jsme momentálně hráli, ale za ní Maky si vytvořila svoji vlastní postavu a vlastně Maky má žačku, která je ve Zmiozel. Je to hustý, že v podstatě každý má to úplně totálně jako jinačí, protože ona jak je v tom Zmiozelu, tak momentálně teda má úplně samozřejmě úplně jinou kolej, to dá logiku, ale všechno to vypadá úplně totálně jinak, mně přijde, já nevím. Jako bez legrace, jako hrozně se mi to líbí a jsem strašně zvědavý, jako jak to dál bude probíhat, protože nevím, je to hrozně kouzelný. Já už to ale nebudu zdržovat, lidi, pokud se vám bude videjko líbit, dejte samozřejmě like jako vždycky, mrkněte se když tak dolů do popisku videjka na můj merch, anebo se samozřejmě mrkněte na můj Instagram a hoďte mi tam follow, budu za to moc rád. Teď už ale se samozřejmě musíme vydat tady těma dveřma, takže prosím tě otevřít ty dveře, ano. A musíš se dostat, prosím tě, kam? Mám jít jako by teda nahoru, mi chceš říct? Vypadá to, že asi jo. Ne, podle mě ne. Nebo jo, počkej, otevři se ty dveře, jasně, a tady se, ok, dobře, tak já teda jsem trošičku šel asi úplně totálně někam jinam, jak to vypadá. Já musím dolů, a když půjdu teda takhle dolů, tak teda tady tudy se tam teda můžu taky nějak dostat, nebo jo, počkej, ne, tady nejsou jiný dveře, jsem trošičku magor tady z tohohle. Tak víte vy co, my půjdeme dolů a dostaneme se tam teda někudy, já si fakt teď nejsem jako jistý. Počkej, to jsou zase nějaký jiný lokace. Hej, tak jako kdo mi to tady vysvětlí? Proč já jsem tady úplně totálně jako takhle, jako úplně mimo, že opravdu totálně jako nevím, jak si to mám teda jako dostat. Tak dobře, pojďme teda zase znova zpátky nahoru, kde jsme tady teda před chviličkou byli. A takhle, no dobrý, tak to si by měli rovnou říct, že mám tady tudy. Počkej, co to je? Level 1 lok. Aha, takže to můžeme otevřít, až budeme mít teda na levelu jedničce odemykání zámku. Zajímavý. Ale už tady máme teda první ty žáky, ale s těma si pokecat nemám. Co tak vím, tak my si teď máme spřátelit se třema různýma lidma. Máme tady teda nějakou Cressidyu, Garetha a Nilie, že to jsou jména. Dobře, začneme tady nějakou holkou, která je teda tady jako na straně, to je nějaká ta Cressidya. Jdeme si s ní pokecat. I don't know what I'm doing wrong. It's not a complicated spell. I should be able to do it non-verbally. Why is this not working? Ugh! Oh, hello there. Welcome to Gryffindor. I'm Cressida. Pleasure to meet you, Cressida. Splendidly theatrical arrival to the sorting ceremony last evening. Made it in by the skin of your teeth. Is it true that you're Professor Fig's protege? No, nevím, jaký mám teď na to odpověď. I've studied with him, not at all. No, má jo, prostě studoval jsem s ním. I'm not sure I'd say that, but I did study with him a little before we arrived. Blast! I was hoping he might have given you some advice on non-verbal casting. Is that what you were trying to do just there? Oh, yes. Having a spot of trouble. I've mastered the charm using its incantation, but this is proving a bit trickier. Chápu dobře, že ona se prostě snažila pro nějaký kouzlo, který vlastně se dělá tak, že nemusíte v podstatě říct nic, ale prostě jako uděláte to jenom tou hůlkou, ale prostě abyste nic nemuseli říkat. Ona říkala nonverbální kouzlo. OK, ale evidentně jí to asi nějak nejde. Nicméně, co jí tady na to odpovíde? Odpovíme, já už taky neumím mluvit. I'm sure you will get it, perhaps you just need a bit more practice. Your casting needs work. Dáme jí tohoto. A little more practice. I practiced all summer. I can cast spells more complicated than this one without speaking. What's so difficult about this one? I'm just going to keep at it. No, tak doufej, že to dáš, ty kráso. Dokonce se jí můžeme i takhle tady zeptat na nějaký určitý jakoby věci, když takhle vždycky s někým budeme kecat. Třeba například na to, že can most students cast nonverbally? Jasně, jestli dokážou všichni ty studenti dělat tedy nonverbální kouzla, anebo jak je to těžký se asi nejspíš naučit nebo udělat právě tohle toto kouzlo. Tak já se jí nebudu prát na nic, jo, mě to nějak celka, jako, se jako nezajímá. Prostě čau, měj se. Enjoy your first day.
Dobrý, takže máme teda jakoby seznámení s první osobou, to je teda jakoby asi naše jako v fulzovkách budoucí první kamarádka a my se teď musíme teda dostat samozřejmě za nějakým tím druhým týpkem. Počkej, ten druhý týpek je tamhle nahoře? To je nějaká další holka? A jak se za ní mám prosím tě dostat, to mi to jako sakra jako řekne kdo, no to nevím, hele, tak počkej, teď máme teda ještě nějakýho týpka. Čau týpku, Garrett Weasley. Počkej, já budu mít za týpka, nebo za kámoše budu mít Weasley, jo, dělá si se mě srandu. Tak to je paráda, bez okace, to je fakt paráda, nevím se s tím pokecat. Hello, you're the new fifth year. Pleased to meet you, I'm Gareth Weasley. Heard about your travels here, can't believe it. Glad you and Fig are all right. Is it true that someone from the ministry was with you in the carriage? Oh, yes. A friend of Professor Fig's. Oh, didn't mean to pry. Nasty business, dragons. Again, very glad you're here. Thank you, Gareth. So am I. Are you related to Professor Weasley? I am. She's my aunt. Ježišmarja, no tak to bych fakt chtěl, ty kráso. Jeho teta je ta profesorka Weasleyová. To bych fakt bez legace nechtěl. No, to je fakt úžasný. Dobrý, tak dáme that must be nice, that must be awkward. Jo, že to musí být divný, nebo then you can do whatever you want. Ne, dáme tohleto, že to musí být divný. Does having your aunt here make things difficult? More than you'd think. Most people assume I can't get into trouble or be given detention. But they're wrong. Aunt Matilda tends to treat me as if I'm a first year. Keeps too close an eye on me. It's all a bit suffocating, to be honest. Still, she means well. And she's an incredibly powerful witch. She'll have your back. Jo, takže jako v podstatě ona mu jako chrání záda, jo? Nebo jak to mám jako blbě jako říct, no. Dobrý, no. Tak či tak, můžeme se ho zeptat samozřejmě na to, co má teda v tom jeho džbánu. Asi nejspíš to bude nějaký jako pivko, nebo nevím, možná se na to zeptám. A nebo, do you have a neck of for push? Jo, pořád, jestli umí teda dělat nějaký jako dobrý poťáky. No, pojďme se zeptat na to pivo. Are you having butterbeer for breakfast? Hm? Oh no, I've been perfecting a recipe I came up with over the summer. I'm almost there, based on some reactions it may need a bit more work. No dobře, takže to teda není žádný pivo, to je celkem škoda. No nic, tak jdeme zase od něj. Well, it was nice meeting you, Gareth, and thank you for the insights on your aunt. Pleasure to meet you as well. Good luck today. Takže je super, že tady máme dokonce vlastně i Weasleyho v koleji a že to bude asi nejspíš náš kámoš. To jsem na to tu celkem jako rád, jo. Takže tak se máme seznámit, že tam s tou holkou, ale teda jako bez akace nevím, jak to mám teda jako udělat. Pojďme, co teď si o tím? Jo, že s tím jako můžeme jako to točit, jo, docela zajímavý. No nic, co teď uděláme? Jak se mám sakra dostat za ní? Mám se pokecat tady s tou Nelly? Why is everyone so highly strung? It's perfectly safe. Well, hello. Don't mind me. I find it helpful to change my point of view now and again. Put things in perspective. Once I made it to the top of Gryffindor Tower, from the outside, without a broom. Goodness. I'm Nelly, by the way. Nelly Oxbyre. I've heard rumors about what happened to you on your way to Hogwarts. Is it true? About the dragon. No, no, je to jako pravda, no, to, co se stalo tehdy s tím drakem, no. Takže řekneme, it's true, it was terrifying, I was nothing I could make. Dáme to tu první, jo? Yes, our carriage was attacked by a dragon. Crikey, I can't believe it. How thrilling. And also terrifying. Anyway, you've certainly brought some much needed excitement to Gryffindor. And Hogwarts, for that matter. Jako je pravda, že jsme tady jako udělali docela dost hezký antré, ne, že ne. Ale můžeme se jí samozřejmě zeptat ještě nějaký další tři otázky. Takže, have you ever encountered a dragon? Jestli někdy potkala draka, dobře. Potom tady máme otázku, jestli ona se bojí vejšek. Jakože my se nebojíme, ale jestli ona, protože ona právě mluvila něco o tom, že prej ona jednou se dostala opět totálně jakoby na střechu bradavický věže nejvyšší bez pomocí toho koštěte, což je docela dost divný. A pak ještě se jí můžeme tak zeptat na to, co teda lidi říkají o mých cestách sem. Já si říkám, že se jí nezeptám na nic, z toho mě teda nezajímá. Takže dáme už nice to meet you a choose. Seeing you around, either in our common room or when you scale your next tower. You never know. Bye for now.
Skvělý, takže jsme se seznámili teda i s tím třetím člověkem, kterým jsme se měli seznámit. A by the way, lidi, já jsem se teďko koukal, jestli náhodou není možnost vlastně mít dokonce i třeba jako lásku v téhletý hře, jako třeba prostě udělat si nějaký vztah s nějakou osobou, a bohužel není, jo. To, co mi přijde teda fakt jako strašná škoda, bez legrace, prostě sorry, to je úplně totálně, by tady to krásně šlo, jste prostě na střední, když to tak blbě řeknu, jste na škole a úplně nádherně by se tady prostě dávala ta možnost si udělat prostě s někým vztah, ale bohužel. Tak či tak, my se teďko máme lidi seznámit, nebo seznámit, máme si pokecat znova s profesorkou Weasleyovou. A ona nás v podstatě uvede jakoby dál tady do tohohle světa, když to tak jako blbě řeknu. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts. I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? OWLs? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Cool, ty krásno, dostali jsme takovouhle příručku, když to tak blbě řeknu. A v této příručce budeme mít úplně kompletně všechny informace o tom, co tady všechno můžeme dělat. Budeme tam trackovat questy, budeme tam mít obří mapu, na který si můžeme koukat, kde a jak všude můžeme jít. Je to hodně hustá příručka. Já jsem to na to včera zrovna koukal s Makinou a říkal jsem si, WTF, co je to je. Vůbec jsem se totálně v tom nevyznal, ale potom jsme na to už nějak plus minus přišli a dává to celkem smysl. Bude nám to tam všechno trackovat, takže za chviličku uvidíte, co to v podstatě je. Bude nám v podstatě tady ta paní nebo profesorka Weasleyová nám to v podstatě teď jako vysvětlí. Takže pojďme teda teď za ní. Jasně, ona mi prostě ta knížka vysvětlí úplně totálně všechno, co se týče prostě tohodle kouzelnického světa. A zároveň teda, že slyšeli jste to. Má žádný takovýhle, nic takovýhle neměla, jo. Jo, jasný. Ježíš, ticho! Já chci něco říct, a furt mi do toho kecá. Nevím, jestli jste si toho všimli, ale ona tam mluvila něco o nějakých zkouškách na konci školního roku, což by měly být nějaký ty OVLS, nějak tak se to jmenuje, prostě OWLS, tak to jsou zkoušky na konci roku, které prej budou vyhodnocovat to, čím se když tak můžeme stát potom, až jakoby ukončíme studium v Bradavicích, což je celkem zajímavá věcička, ale jo, to až samozřejmě asi až na konci hry budeme mít takovýhle zkoušky, no ale do té doby se musíme samozřejmě všechno naučit, tak, aby jsme byli úplně totálně v pohodě. By the way, Revelio, neukazuje mi tady něco? Jo, tam koukám něco v nějaký jiný místnosti. Dobrý, no, nebudem nic řešit. Jdeme teda za profesorkou Weasleyovou a já jenom doufám, že už mi konečně něco tady ukáže. Tak, co teda? Jo, jasně, počkej, hele, pojďme tady toto takhle označit. Ne, nic, jo, počkej. Jasně, máme dát Revelio a tady teda můžeme získat nějakou, vlastně, jak to říct, guide page se to jmenuje. A v podstatě tohle ta guide page, tak ona v podstatě se nám dá právě do toho do toho deníku, když to tak blbě řeknu. A teďko zrovna jakoby bychom měli mít na začátek jakoby nějaký menší quest, kde máme momentálně teda získat dva tyhle listy?
Když tak blbě řeknu. Já, vás to fakt těžko vysvětluje, jo. Hele nic, tady vidíte, že nahoře máme teda samozřejmě naše, náš level, díky kterému teda se potom jako furt neustále zlepšujeme. Tady budeme mít potom gear, kde se můžeme v podstatě neustále upravovat vzhled, což se mi strašně moc líbí, protože můžete furt vypadat jinak, jo. A dokonce ten gear nám bude dávat i jinačí staty a podobně. No, bude toho ještě hodně, na co se budeme tady muset zaměřovat. Tady máme potom inventář, tady máme potom nějaký talenty, který se nám potom někdy v budoucnu odemknou, zatím ani u makiny se neodemkly. Pak tady máme nějakou kolekci a pak tady máme dokonce nějaký challenge. Tyhle ty challenge právě jsou o tom, že v podstatě čím víc questů uděláme, nebo questů, čím víc těch challengeů uděláme, tak tím potom máme větší level, jo, když to tak blbě řeknu. Takže furt, když budeme progresovat v těch challengeích, tak furt se neustále budeme zdokonalovat s tím levelem, což je super. Pak tady vedle teda nevím, co teďko tam je, protože tam teďko je teda mám tato ta věcička. Tady máme Owl Post, což teda taky nevím, co je, to zatím nemáme odemknutý. Tady jsou potom questy a pak je tady mapa. Ta mapa je extrémně skvělá, protože tady je ve 3Dčku a vypadá luxusně. Pojďme na ty challenge a tady to teďko uvidíte. Tady v podstatě máte 5 rozlišení. Máte tady Combat, Quest, Exploration, Field Guide Page a Room of Requirement. Pojďme kliknout na tyhle ty Field Guide Page a tady vidíte, že momentálně jsme měli jako úkol, nebo furt stále máme úkol, že máme získat nějaký dva nebo dvě tyhle ty stránky, ty Field Guide Page. Což momentálně teda zatím máme tam jenom jednu. A oni mi tady zrovna říkají, že pokud budeme prostě nějaký tyhle ty challenge furt neustále plnit další a další a další, tak za to budeme dostat právě nějaký další questy, což je docela fajn, že to jsou v podstatě takový jakoby collectible, když to tak blbě řeknu, že čím víc toho se sbíráte po celém hradu, tak tím větší dostáváte zase questy, nebo questy, větší dostáváte expy a furt se levelujete dál a dál a se furt zase lepší, no prostě je to takovej velký collectible, když to tak blbě řeknu, no těžko se to vysvětluje, sorry, neumím to jinak vysvětlit. Napište mi lidi, když tak do komentářů, jestli jste to pochopili, to jak jsem to tady jako vysvětloval, protože já si nejsem jistý, jestli jsem to fakt jako dobře vysvětlil, ale já bych řekl, že jsem to snad dobře vysvětlil. Těžko říct, no. Nic, jdeme teda zase za ní, co ona teda po nás zase bude chtít. Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Jasně, máme si dávat teda pozor na to, co kolem sebe prostě všechno budeme mít, protože se všechny možné věci můžou nacházet venku nebo i vevnitř, jo. Pane, co tady ta čičinka může mi pohladit? Čau, čičko. Jo, jo, už jdu do třídy, neboj se, já jsem si chtěl pohladit čičinku, ježišmarja, nedostanu za to nějakou challenge? Ne, nedostanu, škoda. Nic, jdeme teda za ní, jinak co tady ještě vím. Tak v podstatě dneska bychom se teda ještě měli, když tak, jo, tady mám Česku, dneska bychom se měli ještě lidi účastnit minimálně jedný hodiny, kde bychom se měli naučit nový kouzla. Tak doufám, že se na to těšíte, protože ty kouzla jsou velmi zajímavý. By the way, tady to, o, vím, co to je. No. Jasně. Teďko nově se nám lidi odemkla letaxová síť. My se nově můžeme prostě cestovat všude možně po mapě pomocí letaxu. Což je skvělý, že v podstatě tady funguje letax jako prostě takový fast travel. To je prostě paráda. Kdykoliv si nějakou tu danou část s tím letaxem odemknete, tak na tu část se už kdykoliv můžete portnout, což je skvělý. Pojďme se podívat konečně na mapu. Uvidíte, jak ta mapa je luxusní. Čušte na to, jak je ve 3Dčku, jo? A vy v podstatě tady to vidíte, že ten Bradavický hrad je rozdělený na dvě hlavní lokace. Tahle ta horní a pak je tady tahle ta dolní. Nebo pravá a levá, když to tak by spíš jakoby řeknu. Levá strana, co vy mi teďko tady jakoby píšou, tak je ta strana mapy, kde studenti a profesoři žijou, nebo jsou asi nejspíš ubytovaní. A samozřejmě tam je ta hlavní síň, jasně. A ta pravá strana, protože my teda do tohohle regionu si máme teďko tady kouknout, jasně, toto je naše lokace a máme teda tady na tuhle tu lokaci jít, jasně. Sect South Wing region to continue. Toto je South Wing, jasně. Teď jsme si teda ukázali, že jsme se teda dostali na tuhletu, to je jižní strana, jasně. Tady v této lokaci prý můžeme nově vidět teda jakoby všude možně, kde jsou tyhle ty letaxové sítě rozmístěný. Když je ta letaxová síť zelená, tak tu, na tu letaxovou síť se můžeme portnout, což je super. Teď koukám, že teda na pravý straně teda té mapy těch Bradavic, tak se tam teda nacházejí teda akademické věci, jasně, protože všude možná nějaký třídy a takhle. Třeba například astronomická věž, knihovna, nebo nějaký ty,
greenhousey, bože můj, skladíky. Takže jo, dobře, jdeme se teda vrhnout teďko sem. The Library Annex, dobře, tady na to se ťukni a máme zvolit momentálně leták stay do Central Hall. Dobře, máme se teda dostat do centrální místnosti, takže dáme travel a ukaž, jak se tam teda jako normálně jako nějak jako v rychlosti portnem. Nebude to snad dlouho trvat? Ne. Nice. Jsme tady. Jasně. Tak jo, dostali jsme se teda rovnou sem. By the way, počkej, já jako zajdu tady k tomhle domu a odemknul se nám teda letax do Central Hallu. Skvělý. Tak, takže teda jdem si teda ještě s ní teda nějak pokecat tady teďko u téhletý fontány, nebo co to je, to spíš nějaká socha. Dobře. That should be all for now. You'll be expected to attend both charms and defense against the dark arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Jasně, takže máme teďko řekla, že se prej máme účastnit teda dvou nějakých jakoby hodin, kde se teda samozřejmě, jak jsem říkal, naučíme právě dvě kouzla. Na každý z nich se naučíme jedno. A pak se prej máme vydat rovnou instantně do prasinek, protože máme si vlastně získat ztracený věci, které jsme ztratili při cestě sem do hradu, který nám vlastně zničil právě ten drak. Dobrý, není problém. Tady mi teda můžu nám vysvětlit, co jsou teda právě nějaký ty hodiny. Nevím, co je charms. To se omlouvám, že opravdu teďko fakt nevím, podle mě to budou nějaký jakoby fighty a takhle. A pak tady teda je hodina obrany proti černé magii. No a pak teda ty prasinky. Nic, já nepotřebuji nic vysvětlovat, my jsme si to vysvětlovali včera to s Makinou a nic moc extra novýho mi neřekla, takže super. A lot to absorb on your first day and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Ona teďko mi tadyčko skoro jak tyjo vyzvídá, co se vlastně v podstatě stalo při té cestě do hradu. No a já vím jako, že jí můžu buď říct, že ne, anebo že jo, že se tam jako teda ještě něco jiného dalo, že jo, šli jsme do těch ruin. No já vím, že včera jsme dávali, že teda nejde to nahoře, že se jako něco událo a ona potom jako docela dost ještě vyzvídala. A vlastně ten profesor Fick mi ve finále řekl, že hele, bude radši lepší, když si to necháš prostě pro sebe, jo, budeme to mít jenom mezi sebou. Radši, ať se nikdo nevyzvídá a nikdo nebude chtít se prostě, jak to říct, furt neustále zjišťovat nové informace právě o té tvý tajemné magii. Takže já řeknu, že jo, ale pak jí neřeknu. Tu nic. Zkusím to tak, jo. Exploring some ruins and I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Hmm. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Dobrý, no, pěkně teda vyzvídala, no, ale co se dá teda jako dělat, no. Tak či tak, prej teda profesor Fick nám potom bude zase vysvětlovat prej ještě nějaký další jako novinky od toho field guidu. Jsem celkem zvědavý. As I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Jasně, takže prej teda potom máme zajít za ní do její třídy, až teda uděláme oboje dvoje ty hodiny. Počkej, by mě celkem zajímalo, kam ona teďko teda jako jde.
co to sakra bylo, proč sakra šla do toho zábradlí a pak se otočila, to bylo fakt divný. Ještě než asi pokecáme s tím profesorem Figem, tak já jen vím o jedný takový daný věci. A toto, že momentálně tady se nachází jedno takový krásný, jakoby, no, ne že ne, zrcadlo nebo obraz. A s Makinou jsme už přišli na to, jak ten obraz dá dohromady. Aha, teď to nefunguje, protože to je v podstatě jakoby jako asi vedlejší quest, když to tak blbě asi řeknu. Já vím, že jsem si tehdy musel pokecat s nějakou holkou, aby jsme teda na to mohli teda jako jít, aby jsme tady toto mohli pořešit, ale ta holka se tady teda nechce furt neustále objevit, což mi přijde takový trošku divný. No tak nic, za s tím to řešit nebudu, jdem si pokecat teda s tím Figem, no. It's good to see you, professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? No, bohužel jsem jí to jako řekl, no. Takže radši řeknu, I didn't say too much. Dáme tohoto, it was nothing, nic to nebylo. Yes, sir, but I didn't tell her anything else about her travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guides map? Unfold it and have a look. Takže se jdeme podívat na nějakou úplně totálně novou věc zase v tom field guideu. Pojďme se mrknout na ty questy. Tady teďko uvidíte, že vždycky jako na mapě se nám dově ukazují jakoby takhle questy, kam se v podstatě jako do budoucna máme teda jakoby vydat. Zároveň teda pod mojí webkou, já teda snad jsem to teda teďko dal níž, tak tam můžete vidět, že v Bradavicích vždycky máme jakoby napsáno, nebo v té dané lokaci, kolik věcí teď momentálně teda můžete najít, jako třeba tady nějaký collection chesty, field guide page, demisk statue a nebo astronomy table. V té dané lokaci je toho extrémně moc na to, co můžete všechno najít. Koukám, že dokonce tady máme teda napsáno, že některé questy jsou zamknutý pomocí kouzla anebo pomocí levelu. Takže pokud nemáme ten daný level, tak musíme furt neustále teda jako prostě grindit levely, anebo pokud nemáme to daný kouzlo, tak když tak musíme udělat nějaký professor assignment, jako vypadá to, že nějaký quest asi pro profesor. A on nám za to dá nebo zpřístupní to kouzlo nový. To je celkem hodně cool, ty krásové, jak to je takhle udělaný. Teďko ale nově si budeme teda trackovat nějaký daný kouzlo. Můžeme si buď trackovat tu danou hodinu, nějaký ten quest. A koukám, že teda na jedný z těch hodin se naučíme Leviosa, anebo na druhý hodiny se naučíme Axio. Takže já bych to viděl na to, že půjdeme prvně na kouzlo Leviosa. Na to se mega moc těším. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Dobrý, takže jsme se naučili zase nějaký další věcičky a teď jenom koukám, quest complete, welcome to Hogwarts, complete main quests. Charm kompas jsme se nově naučili, co je také charm kompas? Jo, to nám takhle ukazuje, kudy se máme v podstatě jakoby vydat, že v podstatě dáme takovouhle knížku, která nás prostě takhle vede. To je mega nice. Tak to se mi hrozně líbí. No a teda koukejte, už tady přichází konečně teda ta holka, co se týče tady tohohle nějakého toho obrazu. A ona, co tak jenom ve zrychleném sledu řeknu, že ona jenom řekne, že neví, jak to má dát dohromady. My jí řekneme, že víme, jak na to a půjdeme hledat v podstatě tady tu lokaci, co tam jakoby v podstatě bude ukázaná. Takže já tohoto bez legrace teďko proskipuju, protože není to nějak extra jako potřeba, jo. Proskipoval jsem to a tím pádem teďko já teda můžu teda udělat kouzlo vlastně Lumos a pomocí toho Lumosu si můžete všimnout, že v podstatě vidíte lokaci danou, jo, a ta lokace
se nachází tamhle dole. My když tam dojdeme, tak tam získáme jednoho takového malinkatýho motýlka. A tohle motýlka stačí, když doneseme zase zpátky tam do toho obrazu a ono se to propojí. A máme vlastně v podstatě další guide page, když to tak jako blbě řeknu. Takže dej ho tam. Počkej, má cvaknutím. Ne. Pěkně. Jo, máme to ještě potom říct na té Lenoře, dobře. Pojďme teda získat další guide page a v tom případě jsme splnili další questík. A vidíte sami, že skoro máme druhý level, což je hodně velký, jako hodně super. Já to teda jdu rovnou jako tady vykecat, nebo jdu vykecat díru do hlavy té Lenoře, že jsme to teda udělali, že ona je hrozně neschopná. A potom půjdeme konečně na tu hodinu novýho toho kouzla, na to se mega těším. Dobrý, udělali jsme to, pokecali jsme si s ní, bude mi to nějaká ta, nějaká čista? Ne. S tou čestou nemůžeme udělat vůbec nic. No dobře, takže Challenge Unlocked Complete Site Relationship Quest. A máme teda druhý level, což je teda docela dost velká paráda. Zároveň teda koukám tady v té lokaci. Hele, tady máme teda koukám taky něco. Revelio, pěkně. Další guide page, děkuji. Central Hall Fountain. Dobře, našli jsme takovouhle fontánu. Velmi pěkně, počkej. To se hejbalo. OK, dobře, to bych třeba nečekal, že to bude takhle hejbat. A tamhle koukám nahoře taky ještě něco. Hej, tohle to mě bude mega bavit, takhle prostě, že tady můžete získat různý jakýhle věci. Roll. OK. Vypadá to, že tady budeme asi muset dát dohromady, tady to je nějaký, to bude nějaký mini questík, bych řekl. A vůbec totálně nevím, jak to mám teďka se jako udělat. No nic, teďko kašlu. Co se mi taky hrozně líbí, je tamhle tenhle ten obří drak, ty krásou nahoře, vidíte ho tam. Prostě tyhle ty obrazy, které vlastně žijou, to je tak skvělý, to se mi tak strašně líbí. Dokonce koukám, že tohle je letax, který si můžu odemknout? Nice, odemknuli jsme si další letax. No a co je vůbec tady tohleto? To jsou nějaký další dveře a teď koukám, že máme další roll. O cože musíme dát dohromady něco, co je tady na tomhletom obrazu. Vidíte to sami? Reveal? Co to je? Jo, jasně, vidím to teda tak, že asi teda budeme muset dát něco dohromady právě tady na těch věcičkách, no to je jedno. Asi to teď jako fakt jako řešit nebudu, protože to je opravdu jako nadlouho a tyhle ty vedlejší questy budu asi dělat lidi já sám, jo, takže doufám, že vám to nevadí. Pojďme otevřít tyhle ty dveře, počkej, můžu to otevřít, jo, děkuju. No a jako jsme konečně teda venku, tak já si říkám, že možná by teda bylo fajn, kdybych si sebral, aha, tak to neseberu, já myslím, že tady byla nějaká ta česta, no nevadí. Ale jsme konečně venku, lidi. Jsme tady na tom nádvoří. Tady koukám, máme zase nějaký další věci, takže to hezky otevři. Field guide, dobrý, to je nějaká vyverna. Takže máme 2 z 8 momentálně teda udělaných z těch challengeů, jasně. No nic, lidi, já to nebudu zdržovat. Já se jdu v rychlosti teda dostat teda samozřejmě teda na tu lokaci právě, kde si teda můžeme udělat to Leviosa, to kouzlo. A jdem teda na to. Otevřeme si další dveře. Odemknul jsem si tady před chvíličkou další letax. A by the way, tenhle to, ten obraz se mi nějak nezdá. To je trošku takový divný. Počkej. Další guide page. Kámo, prostě já musím sbírat všechny ty guide page. Bez legrace to se mi mega líbí, že můžete fakt sbírat úplně kompletně všechno. A tady nemáme bohužel level na to, abychom to otevřeli, což je celkem docela škoda. Pojďme teda nahoru do nějaký té třídy. Počkej. Nemáme něco tady? Ne, tady nemáme vůbec nic, je celkem škoda. A nevidím tady teda jako vůbec totálně nic. Říkám ty. Ne, nic tady bohužel není, nic. Já to nebudu fakt zdržovat, já se hrozně zdržuju, sorry. Ale já chci fakt prozkoumat úplně kompletně všechno. Jdeme na ten quest konečně, jdeme dovnitř. Leviosa! Professor Hecate! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the great poacher raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No?
One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Je docela vtipný, že oni ostatní jako neumějí Leviosa, když už tam jsou teda jako těch pár let. To je taky trošku divný, že se to učí až teda jako v pátém ročníku. Ale řešit nic nebudu, prostě musíme se to naučit my. Nic, jdeme se naučit Leviosa, lidi. Takhle hezky nahoru, hezky džup, hezky. Honem, bůstni to. Tak, a máme to. Umíme kouzlo Leviosa. Pěkně. Levioso. Now, let's try something a little larger. Vážně, to musíme zase zkoušet jako my, jako první, to si se mě děláte fakt jako legraci, ne? OK, pojďme se do toho vrhnout, hapčkej. Perform basic cast, jasně. Jasně, no teda nemůžeme teda proti němu. Jasně, pojďme teda dát nejdřív Levioso. A teď můžeme flákat po něm. Nice. Takže v podstatě, jakoby, chápu dobře, že když teda nějaký enemák se bude bránit, tak mám prostě reálně dát Levioso, Leviosa, nebo jak to chcete říkat, že jo? A v podstatě tím ho, jakoby, jak to říct, znehybníme, nebo jak víte, co myslím, máme, že můžeme prostě potom jít do něj. Duelist, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Jako vážně, máme teďko duel, to si se mi dáte legraci, ne? No tak, let's go, jdem se do toho jistotě vrhnout. Počkej, Protego. Dobrý, pojď sem, hop. Tak, pojď hezky. Hituj ho, Sebastian Sellow se jmenuje, tyjo. Pořádně mu dej, dej mu pořádně ještě. Počkej, dobrý, dostávám ho. Stupefy, dobrý, ještě dělej, musíš ho pořádně dostat, ty kráso, hej, on nemá vůbec nejmenší šanci, nice. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Gryffindor. Thank you, Professor Hagrid. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindelows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sellow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Pěkně, takže jsme měli krásný duel a pěkně jsme ho vyhráli. A tamhle koukám, že s nějakou holkou si dokonce, ne, můžu si pokecat s kýmkoliv chci, jo, protože nad každýmkoliv se teď kouká, že vždycky nějaká věc, se kterým si vždycky můžeme pokecat. Takže ten Sebastian, mně přijde, že by mohl být v pohodě, ale těžko říct, jako je ze Zmiozilu, ale mám se s ním teď pokecat, jo, tak jenom minutku koukám, že tady dokonce někde se má nacházet nějaká česta, ale nejsem si jistý, kde. Možná. Ta holka mi poví, kde se nachází česta, když to nachází na mapě? Nevím. Pojďme se s tím pokecat. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sellow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. No, byl to můj první duel, nebo pokud nebudu považovat jakoby za ty rytíře, co jsme tam tehdy viděli, tak já nevím, bych řekl, že to je první duel. Takže dáme Never use my wand in combat, I've had my share of wand combat. Budeme mu kecat. In fact it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive
unsanctioned dueling organization. Počkej, jako co? On mě chce vážně pozvat do nějaký jako zajímavý duelský organizace? Dobře. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck, or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Chápu, takže pokud teda máme zájem, tak se prý máme teda jakoby stavit někde u nějaký lokace a dát si s někým asi nejspíš taky duel. Okej, nicméně máme třetí level, parádička, a máme teda první tu třídu, nebo první lekci za sebou a teďko se prý máme asi nejspíš teda dostat ještě do, počkej, co vlastně, do Charms Class, což nevím teda, co bude teda jako právě za tu hodinu. Nevím, jak si přeložit to Charms. A dokonce koukám, že se mi odemkly už konečně i side questy, ale teda nevím, jak se to teda jakoby, jak to ukazovat, nebo jako, jak se podívat právě na ty side questy, možná tady v tom a tom. Jo, počkej, tam to teda bylo, tady máme hlavní quest, tady máme teda kompletně všechny questy, pokud to teda jako dobře chápu, počkej, tady máme Crossed Ones Round, jasně, to je nějaký teda další duel, kde můžeme si prostě duelovat a není problém. Hele lidi, abych to viděl asi jednoduše, dneska to asi tady takhle ukončíme. Nakonec teda asi nepůjdu teda na tu další lekci, na tu lekci se podíváme příště a jsem docela dost zvědavej, jak to dál teďko bude probíhat, ty kráso. A by the way, napište mi ještě tak do komentářů, jestli byste chtěli třeba delší díly nebo ne. Samozřejmě potom, až dotočím Dead Space, tak určitě budou hodinový díly, to se určitě nemusíte bát. Ale teďko jakoby by mě celkem zajímalo, jestli chcete ještě příště jako delší díl. Nebo nevím, uvidím. Teďko já třeba mám natočeno 45 minut, jo, takže po sestřihu to bude samozřejmě kratší, ale uvidíme. Třeba příští díl udělám trošičku delší, abyste věděli. Takže tak buď závěry, líbilo, lidi, hoďte like. A jsem se docela dost zvědavej, co nás příště čeká právě na ty další hodině. Plus příště půjdeme do prasinek. Těším se na to jak svět. Tak se zatím mějte a zatím čus.